Čau ti, kde vás, tým CZ, na tady nový video a tohle hrou Flatou, týdnička. Tuhle hru už všichni znáte? Tak se na to vrhnout. No a karéru to nemusím dávat, že jo, jenom jich závodáme. Tak, se auta pěkný. Dáme si něco. Rychlýho, automat. Bronz. Dáme si les, to mám moc rád. Hudbu nechci, nebude, potom bude problém na YouTube. Že jo. Tak, jdeme na to. Tak to je legendární série, hodně. Od prvního dílu už. Ale je nejlepší Amerika. Jednoznačně, ve všem. Tak, pojď, pojď, já tě dám. Yes. Jsme druhý, je to dobrý, je to dobrý. Oh, to nebylo dobrý. Trošku nám bliká obraz, nějaká nestabilita s desítkama, systémem nebo co, nevím. Asi jo. Je to nějaký problém, no. To je zkusíme dostat. Tak asi ne, no. Takhle to asi nepůjde, no, co to je? Nevím, co to proplikává, asi to dělá pokra, nebo co? Asi to hru nemá rádo. První ukázka, jak vyletí panák, takhle, a je to v háji. Co je? Tak jdu pomalu. Co je pohled na to? No, myslím, že by dostat širokou ukázka, dvě trati. Zkusíme ještě tuhle, jo. Jinak do popisu videa vám dám tyhle ze všechno napsaný. Co tam je, proč, jak a tak dále, jo. Tady jsou tři kola, to bych mohl dát, ne? To bych mohl. To je krátký. Yes, první. To je dobrý. To je blbec. Jak tohle hra je hodně, hodně dlouhá kariéra. Vojka to samý. Já
Já doufám, že mě slyšíte dobře, snad jo, že to slumíme, ne? Pak si ještě dáme bonus. Kásku. Jinak tuhle tu hru jsem hrál hodně dávno. Myslím, že to už vyšlo, tak jsem to začal hrát. Nějak tak. Hlavně mám za to verici, oba díly. Takže to jsem prostě musel mít na té době. Ano, tak. Já nechci kalítat. Luka se mi tady hodí. Ne! Pojď. U mě vytlačuje parchant. Jeden, žlutej. Byká to stejně, nevím proč. To je záhada. No ani nitro. Tak jsme druhý, no. Bohužel, nevadí. Už nějaký menší auto, ne? No, to spíš bude to, no. Na začátku netka. Dáme si bonus. Long jump. Stadium. Demolition. Super mood. A už to první. Tohle prostě, že hážete toho panáka na terča, tak. Tohle taky. Tohle tu hru proslavilo. Tohle ta věc. Ježišmarja. To bylo špatně. Jsme druhý kolo ještě. No, takhle nějak prostě to dělá, no ale trošku vejš. Já nevím, jak se to dělá už, takže nevadí, jdeme dál. Další ukázka. To já se do sítě koukám. Hodit panáka. Tak ho tam dáme vejš. Urazíme ho tam. Jo. 91 metrů, paráda, yes. Tak, to je čokou ukázka, ne? O, Demolition. To je prostě demoliční derby, no. Taky vám to ukážu. Kde jste? Tady, tady jsou. Vy mě teďka zničí, ne? To normální. Ne. To se mi opravdu nepovedlo. Nevadí. Super Bowl. Bowling. Ne. To je omyl. To je osmička klasická. OK, ještě zkusíme tohle. To jsou hrboly tady.
Co je? No to jde, no. No, no comment, já u toho nechci pro nějak. No, je tady toho mraky prostě. Tak jo, pokud se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr, když nemáte, napište komentář. Kdy jste tuhle hru poprvé hráli, kolik vám bylo a tak. A futoblika koukám, to je fakt moc. Tak jo, tak zatím čus u další hry, nějaké.